Jde o komplexní rekonstrukci autobusového nádraží v Kuřimi. Vlastní část autobusového nádraží, to znamená nástupiště, jsme kompletně opravili, rozšířili, zastřešili. Je zde moderní informační systém, je zde Wi-Fi pro cestující a další zařízení. Postavili jsme novou část pro cyklisty, kde je kompletní zázemí, včetně cykloboxů, z nichž část je opatřena nabíječkou, je tam myčka na kola, je tam servisní bod, je tam sociální zázemí, včetně sprchy. A také jsme postavili nové parkoviště pro ty, kteří do Kuřimi přijedou autem a dále do Brna nebo na Tišnov budou pokračovat vlakem. Rekonstrukce stála celkově zhruba 130 milionů korun, včetně daně z přidané hodnoty, a z toho jsme získali dotaci 73 milionů korun prostřednictvím ITI Brněnské aglomerace, což de facto jsou peníze z fondů Evropské unie. Ta pomoc byla opravdu výrazná. Ten přínos pro cestující je hlavně v tom, že získali opravdu moderní zázemí, kde z autobusu s suchou nohou mohou přestoupit na vlaky, případně přijet na kole, kolo bezpečně uschovat, opravit si, umýt si a tak dále a tak dále. A celé to vnímáme jako poměrně silnou podporu cestování hromadnou dopravou.